Zdravíme Krištofy a Tomáše Kluse. Zdravím všechny. Je tady taková výzva, kterou jsem se rozhodl splnit. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj. Takže ok, jdem. Kamera běží, počkejte, běží, načítá se to. Ano, kamera běží. Dobrý, dobře, tak jdeme. Zapni to. Druhý přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím cíli, kolik zbývá, jíra jsou svodidla, to hodně věřou. Zpátky na plývá. A před sebou chtěl být přes kroucená záda, součástí stát a zpívat a hrát, kotníky líbat a stát slavíku a vlastně už ze zvyku přestat se zbytečně ptát, se blížím cíl, kolik zbývá. Oh,